Takže já vás vítám lidi u mini tutoriálu, jak se zaregistrovat na svůj vlastní účet na YouTube. Takže budeme potřebovat Google nebo YouTube, tam se dáte přihlásit a dáte si vytvořit účet. Tak, počkáte, než vám to najde, teď vám tady najde jméno, příjmení, vaše jméno, vytvořte heslo, potvrďte heslo, den narození, měsíc, rok, že jsem muž, ale víte co, já vám to ukážu. Dáte si třeba no to je jedno, co si dám já, protože já si ho už nechci registrovat dál. Dáte si e-mailovou adresu, já tam nebudu zase dávat svoji, protože já už ho mám. A vydáte si e-mailovou adresu, vytvoříte heslo, tak. Tak, teď to mám, teď si tam přidáte den, já si dám třeba 21. Dáme říjen a tady máte teďka rok. A tohle poslouchejte. Teď tam musí být 1999, protože vám to nespustí a protože byste na to nebyli moc jako staří. A tak bych vám doporučovala, abyste si to tam dali, protože mi to jinak nešlo. Jsem muž, telefonní číslo doplníte. No to je jedno, prostě si to doplníte. Dáte si tady tohle. Opíšete si kód. Tak a dáte si další krok. Možná po vás budou chtít zase telefonní číslo, jestli tohle nevyplníte. Tak vám přepošlou na to číslo u mobilu kód. Ten kód opíšete do toho počítače nebo do mobilu, nebo přes co to budete dělat. No a jak to do toho dáte, tak se vám aktivuje účet, takže já to dělat nebudu, já se dám už zde přihlásit do svého vlastního účtu a já to budu brát jako, že jsem se tam registroval. Já už tady jsem, takže doufám, že se vám video líbilo. Když tak dejte nějaký like, odběr. Čus!